Vítám vás na dnešním rozhovoru projektu Město stojí na lidech a dnes vám představíme plzeňskou osobnost, maminku a babičku, spoluzakladatelku, ředitelku dobrovolnického a mezigeneračního centra Totem v Plzni a Vlastu Pfeifferlíkovou. Určitě jsem nevyjmenovala všechno, ale to už nám řekne Vlasta sama. Vítej. Ahoj. No, je to jako široké, barevné, hluboké. Hodně se zaměřujeme na pomoc a vlastně na pomoc od narození pomáháme prostě maminkám s dětma, které se třeba narodily s postižením, až do posledních dnů života. Naši dobrovolníci pomáhají i v hospici. Ale věnujeme se také jako aktivizaci seniorů. Je to hodně za mě důležitá mise, které se věnujeme od roku 2003, ještě možná o chviličku dřív, v době, kdy ještě Evropa netušila, že bude mít nějakou demografickou krizi, a to, čemu se věnujeme velmi intenzivně, je propojování generací. Vracíme život vlastně zase do těch přirozených kolejí. Takže propojování těch různých věkových kategorií. Generací. Až generaci. Jo, že tady v Totemu vlastně najdeš programy, které jsou určený společně pro děti z mateřské školky a pro seniory. Starali se tady o tu komunitní zahradu třeba, anebo v Doubravce máme 3 pobočky, takže v Doubravce se starají mateřská školka a seniori o komunitní zahradu. Seniori chodí číst dětem do školek, a nebo prostě péct vánoční cukroví a prostě propojujeme, aby ten život zase byl jako přirozený. Třetí věk, co se odpojoval od rodin, tak zase se snažíme propojit. Já bych se chtěla vrátit úplně na začátek. Uvědomuji si nějaký okamžik, kdy jsi řekla, tohle chci dělat a začala tohle všechno budovat, společně samozřejmě se spoluzakladatelkama? No, jako ta úplně první myšlenka, mě vlastně provázela už někde na střední škole. Když jsem psala maturitní písemku, tak tam bylo téma jako nějakého ideálního centra nebo něčeho prostě jako místa setkávání se. My jsme si to teď tady pojmenovali na místo setkávání se. A já už jsem v té maturitní písemce popisovala vlastně komunitní centrum. Za hluboké totality, neznaje termíny, které dneska se běžně používají, tak vlastně to byla jakoby první myšlenka. Pak jsem měla první pokus při škole, protože jsem pedagog původní profesí, a tak tam vzniklo takové jako krásné centrum Sedmikráska, který mělo charakteristiku už Totemu, že tam byl mateřský klub a byly tam aktivity pro akcent byl na děti jako ze základního školství 6 až 15. Ale měli jsme ty přidané aktivity, do kterých se zapojovalo prostě mezigeneračně i lidi v aktivní kariéře, i seniori. No jenomže školský jako zákony mě úplně nefandily, jakoby do těch věcí, které jsem chtěla dělat. Takže jsem takovou jako krátkou misí přes ministerstvo školství, kde jsem si myslela, že bych mohla něco ovlivnit. Vlastně vrátila jsem zpátky do Totemu, do neziskového sektoru a vlastně jsme začali rozvíjet to centrum. Jsem nastupovala jako výkonná ředitelka v roce 2007, takže ve 2012 jsme tohle centrum otevírali. Takže taková velmi intenzivní 5letá mise. S velkou podporou města, kraje, jako se podařilo. Původně to měl být seniorský dům, to byl jako požadavek plzeňských seniorů, ale tím, jak vlastně jsem ten pedagog a vždycky jsem pracovala s mladšími jako generacemi nebo věkovými kategoriemi, tak pro mě byl jediná možná varianta vlastně jako mezigenerační. A pak se vlastně ukázalo, že to byl dobrý sen. No, jako to dobrovolnictví je vlastně jako hodně velký program totemový, vlastně to tam na něm stojí. Vysíláme teď v tomhle okamžiku kolem 600 dobrovolníků do různých vlastně typů projektů, organizací. Jako těch příběhů je strašně. Já fakt nevím, jeden konkrétní, to je těžký říct. Jako. Ale máme tady vlastně třeba nejstarší dobrovolnici Janíčku. Dlouho jsem si myslela, že je nejstarší, pak jsem zjistila, že máme ještě jednu starší, ale Janě je 94 let. A je to dobrovolnice, která dochází prostě do Totemu, peče do klubové kavárny Buchty a
zákusky a jako občerstvení, různé věci, když se tady tvoří a vyrábí, které pak třeba dáváme jako dárky donátorům nebo dětem nebo tak u toho je velmi aktivní a je jí 94 let. A když já jsem nastupovala v tom roce 2007 do Totemu, tak ona už byla jako v Totemu a byla ve sboru Jamáček, ještě nebyla úplně aktivní dobrovolnice, ale už jako docházela do Totemu a vlastně byla stará jako já teďko, nebo mladá jako já teď. A teď vlastně jdeme spolu těch 15 let a vždycky, když ji tady vidím, tak si říkám, to je fajn. Ještě nejmladší dobrovolnici, můžu říct nejmladší dobrovolnici. Nejmladší dobrovolnici je naše Mája, moje vnučka. Už druhým rokem vlastně se zúčastňuje jako dobrovolnice, když jsou dny dobrovolnictví, tak jsou jakoby vypsané různé dobrovolnické akce a Mája se mnou chodí jako dobrovolnice uklízet zahradu do uzlíku třeba, nebo vařili jsme guláš pro skauty a už nosí hrdě dobrovolnické tričko a říká, že je dobrovolnice. To máš radost. No, velkou. Mě teď jenom proběhla hlavou plzeňská redaktorka Květa Bodolová, která vlastně mi poslala takový moc hezký e-mail, že naši dobrovolníci vlastně pomohli, když její partner byl ve zdravotní krizi a potřebovali doprovod jako na nějaké vyšetření, tak jakoby opakovaně volali do našeho projektu Mosty a vlastně naši dobrovolníci pomáhali, protože ona sama byla v těžkém zdravotním stavu, takže naši dobrovolníci pomáhali, aby zvládli tu situaci vlastně a přišel mě od ní takový jako fakt krásný e-mail s poděkováním, že ona nám tady uváděla různé, když byla zdravá, tak nám uváděla různé vernisáže, různé jako typy spolupráce jsme měli a že nikdy jí nenapadlo, že vlastně jako jí budeme moct jako pomoct, nebo že bude u nás si moct požádat o pomoc, když jako nebude si vědět rady. Takže to bylo teďko, co mě proběhlo hlavou. Kam se může obrátit? Pokud se někdo chce stát dobrovolníkem, tak máme jednoduchý e-mailovou adresu dobrovolník@totemplzeň.cz. Když někdo potřebuje pomoc, tak, a je to rodina s dětmi, tak je to rodiny@totemplzeň.cz. A když je to někdo, kdo je jako senior a potřebuje nějakou pomoc a podporu, tak je to totem@totemplzeň.cz. A tady už my si rozdistribujeme po tom našem týmu, kdo se ozve a snažíme se pomoct.